vítám vás na pozvání poslední tiskové konferenci. Vítám na ní oba trenéry za HC ČSOB Pojištěna Pardubice, pana Miloše Rýhu mladšího, za HC Pardubice Steel, pana Jakuba Petra, poprosím pana Rýhu o zhodnocení zápasu. Jsme to utkání začali jako včera podobně, jsme tu první třetinu, jsme ho hráli tak, jak jsme chtěli. Chtěli jsme samozřejmě střelit gól na 3-0 v té přesilovce 5-3, což se nám nepovedlo a naštěstí jsme tam dali gól na 3-0, takže myslím si, že do toho stavu 3-1 jsme hráli přesně to, co chceme, nebo co jsme chtěli hrát tady ve Vítkovicích a dařilo se nám to. Bohužel ten gól zase nás s náma trošku otřásil a trošku jsme tam znervoznili, tam si myslím, že by to chtělo víc klidu a víc to ustát. Ještě přece jenom jeden gol vůbec v hokeji nic neznamená, ale už třeba na gol obdržený. Ta třetí třetina byla tak rozkouskovaná, že bychom se ještě nějak asi ani rozobírali. Jsme rádi, že jsme tady uhráli jedno vítězství, což jsme chtěli, teďka jedeme domů za stavu 1-1. To jsme chtěli uhrát, takže jsme spokojeni s toho domů. Děkuji. Prosím pana Petra. Tak já bych dneska mohl začít hodnocení první třetiny VIS. A teď si spočítejte, v kterém utkání jsme naposledy vedli 1-0. A budu se asi pořád opakovat. Už to tak trošku zavadí tím, že moje slovní zásoba je omezená. Ale tuhle informaci jsem taky řekl hráčům, protože my to stále říkáme, že jsme první třetinu prospali, že se to stalo dneska znovu. A tak dále. Samozřejmě tím, jak se měla výkon Pardubic, to první třetina byla opravdu velmi podobná té včerejší. A myslím si, že dneska Pardubice zvítězí zaslouženě, když to zvolí tím komplexně, protože pustit takovou soupeře doma vyvedení 3-0 po nějakých 23 střelů za tím minutách, tak to je prostě hodně. Další věc je samozřejmě, že bych chtěl vyzvednout to, že jsme ten zápas nezabali, vrátili jsme se zpátky do utkání. Mělo to zase všechny ty atributy play-off. Myslím, že pro fanoušky věci zajímavý zápas. To třetí třetina, kde souhlasím s kolegou, tak už to už bylo pro nás špatně, že tam těch přerušení bylo tolik, protože potom bylo na 3-2. Jsme to měli na první. Dneska tam byla šance na 3-3 na vyrovnání, ale já ještě domů z trenerského pohledu, to prostě víte, protože čísla hovoří jasně, ať je to četnost střelby, protože víme, Pardubice postavili malého Pomláka, ale mám to na jednu stranu z pozice reprezentačního trenéra. Mám samozřejmě rád, že se mu takový zápas povedl v této atmosféře dlouhou dobu, ale na druhé straně si myslím, že jsme až tak nezamyslený, jak jsme měli. Další věc je fauly v útočném pásmu. Vítě zná úspěšně poslání do druhé faulu a v útočném pásmu ho vůbec nepřeslovil. Jinak asi to fauly, které se pozměly, možná nějaké ten momentální frustrace a tak dále. To jsou věci, které rozhodují velké zápasy a v tom my zatím asi zaostáváme. Takže to je ta věc, kterou to budeme tím momentálně řešit, v tom zítřejším dnu, ale série se přesouvá do Pardubic a je otevřena. Samozřejmě my jsme Pardubice porazili 4x v řadě a že mělo později se ta poražka měla přijít na vlastně ten nejméně vhodný okamžik, ale je to 1-1, jak tady říkal kolega, to je otevřené. Děkuji.